Dámy a pánové, vítejte u tohohle videa z Minecraftu. A dneska si zahrajeme mapu, kterou vytvořil ten týpek, který vedle mě. Ano, to jsem já. Ano. Noob. Ano. Tak jo. Tak jo, a vyrobil jsi nám tu adventure mapu. Ano. Tak jdem se na ní kouknout. Ale nebudu jako to, jenom prostě ty. Proč to? Ještě udělám jednu věc. Informace. Jakou? Tak už se ti tam neukazujou ty. Ty to vodice. Ale jsou nějaký informace a je tam nějaký vodice. Jdem, pane. To ne. Nemusíš tam někam skákat, je to prostě nějaký schovaný. A je to v tom baráku. A nevím. Tak jo. Je to jako nějaký button? Ano, je to button. To tam jako... Někde? Nevím, to rozdělám. Kdy? To se že zmačkne? Jo. Je tady. Kde? Tady. Kam asi tam? A, tady. Dobrý den, neznámí lidé. Jste první lidé, co ke mně přišli, vidím vás. Nejsem jen takhle nějaký pán, jsem taky školzený hrneček. Dědeček. Mohu vám ukázat nějaké kouzla. Jedno z nich je teleportace. Ukážu vám tedy teleportaci. Teleportnu vás do budoucnosti, smajlík. A jo, tak nás tep. Teleportace se za 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bum, řách. Vžum. A mně se točí hlava. Au, kam nás to teleportuje? Mně se furt točí. Vítejte v budoucnosti. Je tu moc dobrých věcí. Třeba stroj na počasí, na čas a tedy. Den, půlnoc, poledne, noc. Půlnoc. Měsíc není vidět, protože prší. A protože prší, tak se musíme zase... Den. Ale prší. Takže na to je... Bouze, děšť, jasno. Bouze. Jasno. Tak ani neslyšel být bouřka. Tak. Jasno. A tečka, je tu nějaký... Jsem jen, když jsi zahlál s počasím do bádu. Ou. Jsem jdu já? Parkour nějaký. Ahoj, musíte doskákat až na konec, abyste mi zařídili nesmrtelnost. Já si ji totiž neumím vypouzit. Dobro. A to tam nejde zaskočit, ne? Jde. Teď jsem to tam měl skočit. Je to 4 bloky. A. Právě. Můžu si 5 bloků. Těžké. Tady si dostaneme hodně dlouho. Já tě nabustím. Skoč, já tě nabustím. A jak se dostaneš ty ke mně? Buď tady a skoč, a já tě nabustím. A. To nejde, teďka zapomínám skákat. A můžeš mě pustit. Takže 3, 2, 1 a pustneš mě. Ano. Ne, promiň, já tam. Pojď to dáš.
3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3
hodně ohekovat. Ne, ještě to chci zničovat dvakrát. A pak to ohekuješ. Naposled to zkusím, Ok, je dobře, že jsem to asi... Nedalo to zatím, aby to bylo moc těžký. Ok, jdu to hodně. Tak jsem to dal na první pokus. Tak, já tam jdu. Hou. Level 2. Hou. Tak nic se mám říká level 2. Tady to je pro mě asi. Jo. Tady byly jako normálně jsou tady světy, že tady to. Takže jedu první. Ty jsi vlastně šel první. Takže, tlačidlo. Mačně ho. Výborně, tak mi hoďte čepici do kanálu. Aha, čepice. A co se stalo teď, když jsme hodili čepici do kanálu? Hodili jsme na smrtelnou čepici. Takže on byl v kanálu. Hele. Kde to jsme? Výhra! Konec mapy! A tady? Tady je redstone, vidíš, tady na redstone ty command bloky? Jo. Toho dost. Tak a tohle by bylo konec z tohohle videa. Jestli se vám video líbilo, určitě zanechte like a napište nám... Vlastně můžeme se odsud dostat, bušni mě. A určitě nám napište do komentářů, jestli chcete další takovýhle mapy. A tady se můžeme kouknout na ten nádherný... Ano, ten snímatek se právě rozsvítí, že? Ale jak se rozsvítí ten redstone. No. Koukni, hele, tady bude svítit. Tamhle svítí. No tak tohle by bylo vše z tohohle videa. Jo, tak tamhle svítí. Koukni, hele, tady. Vidíš? A jo. Tamhle dole. A tohle má třeba chatku, to je ta budoucnost. Já teď tě už to portne. Tady tě to může portnout tam, tady je parkour, tam je další parkour. Tamhle je nějak, jak jsme hodili tu čepici do kanálu. A teďka sportuje zpátky. Brum, nebo tak. To zase to je portlo do budoucnosti. Protože prostě... Ty si to zmá. Tak a tohle by bylo konec tohohle videa. Jestli se vám video líbilo, určitě zanechte like.